36-letý Petr Bušák pěstuje obilí a chová dobytek. Farmář je to tady s velkým F. Jako chlap je ale značně nesmělý. Možná právě proto nikdy neměl vážnou známost, nemá děti a nebyl ženatý. A možná právě proto má taky pocit, že v jeho životě se nic zásadního změnit nemůže. Ukážu mu některá z vás, že může? Nějaký mohlo napadnout, já jdu domů a on je na poli. Ahoj. Dobrý večer. Petr je nejmladší z velké rodiny. Má dva bratry a dvě sestry, ale starost o velké hospodářství zbyla na něj. Myslím, že už se odsud asi nehnu. Tady mě asi zahrabou někde. Jestli to půjde. Kde třeba v neděli? No v neděli ráno se jde do kostela. No je to takový spíš odpočinkový den, ale nakrmit se musí každý den. Že jo? To je samozřejmé. No. Takže jsi věřící. Ano. Tvoje víra katolík? Takže budeš hledat i ženu katoličku? No, bude mít přednost. Ale nemusí to být. No, teď, že je celý národ skoro ateistický, tak od toho bych ostal tady vůbec jako kůl v plotě. Dobrý den. Dobrý den, rodino. Laďka. Já jsem Laďka. Otec. Myslíte si, že Petr má věk na to se ženit už? No, podle mého soudu ano. Já jsem se ženil na 24 a on už to překročil, ten limit. Ale jako v každém případě nemá nic ztracený. Ať podívejte se pan Gott, že jo, tak ten se taky to stíhá ještě na 60. Jaký je Petr? Petr je pohodář strašný. Je s ním jako i zábava, jako vlastně, jako... No, nevím, moc toho ještě... mě nenapraš, nebo se mě nezbaví. Je takový společenský, jezdí chuť na zábavy, rád tancuje. A hodí se do manželství? Určitě se hodí do manželství, každý správný chlap se, a on je správný, se určitě hodí do manželství. Když najdu tu správnou samozřejmě, tak určitě jo. Jak by měla vypadat ta správná pro bráchu? Tolerantní, hlavně pracovitá by byla. No a aby byla jako takovou hybnou silou, aby ho popohnala taky trochu, že? Jo, takhle, takže jako vzít vidle a trošku pojď. Kolik jsi měl holek? No jako nějaký Don Juan nejsem, jenom příležitostně jako takový nějaký známosti ze zábavy, ale vážnou známost jsem snad neměl, jenom příležitostný. No. Jaká byla nejdelší známost, co jsi měl kdy v životě? Asi týden. Fakt. No jo. A kde byla chyba? No asi ve mně, protože jsem musel jít na vojnu. A po vojně jsi už žádnou známost neměl? Mm-mm. No jsem spíš takovej nesmělej, tak jestli to je odrazuje, jako, no tak možný to je. Jak se to projevuje, že jsi nesmělej? Že na rande mlčíš? To ne, to zase jako já mám vyřídilku pěknou, ale bohužel jenom když tancuju anebo to, a když pak jako přijde, když jsem v pohybu, já právě musím být v pohybu, abych jako měl vyřídilku. Takže ty bys potřeboval jakou ženskou? No, hlavně tolerantní a hodnou, pokud možno. Jestli bych si teda mohl vybrat, že jo, no. Výška, oči, vlasy, je to důležitý? Vlasy to tak neřeší vůbec. Neřeší, tak co řešíš? Charisma, tak nějaký úsměv a takový, jako, že jo, s čím se člověk bude potkávat dnes a denně, že jo. Hmm. No a krása taky odkvete po čase, že jo, takže na to se zaměřovat taky to je riziko, že jo. Jak to třeba vidíš za 5 let? No doufám, že tady ještě nebudu jako kůl v plotě sám.